Jdeme s partnerem domů. Krátím si cestu přes vyšlapaný trávník a partner ho způsobně obejde a jde po asfaltové cestičce. Už kolikrát jsem si toho všimla a dnes mě napadne. Já si cestu krátím tím, že jdu přímo přes bláto, kamení, neschudnost cesty a ty si vybíráš pěkně upravenou cestu. To znamená i v životě. Najednou jsme v sobě oba pocítili zmatek. Já chtěla jít dál po levé straně silnice a partner mířil k přechodu na druhou stranu. I když jsem cítila, že by mi bylo příjemněji na levé straně, vydala jsem se s ním na přechod. Rozhlédla jsem se jen jedním směrem a z druhé strany by mě málem srazilo auto, kdyby mě partner nestáhl. Říkám, vidíš, musím si chodit svojí cestou. Nemůžu jít tvojí cestou, je to pro mě nebezpečné. A tak to je u každého člověka, když se vydá cestou druhého a nekráčí cestou svojí. Tento druhý díl knihy vznikl během týdne koncem roku 2019 a je následkem mých stavů z předchozích měsíců, kdy se ve mně začaly probouzet informace díky tomu, že jsem navštívila místa minulá, jako Srí Lanku, Mexiko, Itálii a Řecko. Všechna tato místa nesou otisk mé minulosti. Když se vrátíte na místa minulá, navážete na nit, která se zde přetrhla a vše se znovu pospojuje v počítačovou síť, která oživí vzpomínky a aktivuje informace, které byly dávno zapomenuty. Více se dozvíte v knize Příběhy, které změní váš život, která bude následovat tady po té knize. Děti, které se rodí po roce 2000, se snaží zde žít tak, jak žili ve vesmíru. Ale společnost na ně tlačí a oni se musí podvolit přesile. Je to pro ně těžký přechod. Představovali si, že jdou do stejného světa, jako je ve vesmíru, a nyní prožívají zmatky, protože je vše jiné. Chtěli by si zachovat svoji identitu, ale rodiče jim nutí svoje zvyky. Chtějí, aby se přátelili s ostatními, mají o ně strach, když si chtějí hrát sami. Tyto duše si chtějí žít to, co znají, a když se jim vnucují jiné postoje, brání se jim. To se nelíbí rodičům. Dítě jim připadá nezvladatelné, neposlušné a tak buď ho vodí k lékaři, nebo ho trestají. Co pak zbývá takové duši jiného, než se podvolit?
a tak pomalu přestávají žít pro své srdce a začínají žít pro srdce svých blízkých, aby s nimi mohli v dobrém vycházet. Pomalu se tak vzdalují tomu, co je jim blízké, co umí žít, a začínají žít to, co se od nich vyžaduje ve společnosti. Když mi dcera ukázala ultrazvuk miminka v bříšku, nezačala jsem se radovat jako jiná babička, ale začala jsem plakat. Říkala jsem si, zase další andílek, který se přišel podívat na zemi, jak to tady chodí, a zůstane tu uvězněn na věky, než znovu nalezne své srdce. Dítě přišlo pro svoji radost stvoření a vám dát radost ze své přítomnosti. Očekává od vás pouze lásku a pomoc při svém vývoji. To znamená postarat se o něj, než bude samostatné. Budete si pak navzájem oporou a vždy si budete blízko svými srdci, ať budete kdekoliv, ve vesmíru či na zemi. Budete spolu věčně. Pokud mu to srdce vezmete svými plány, dítě se zde ztratí a budete se muset věky potkávat, než mu dovolíte se osamostatnit, anebo si dítě samo vybojuje svoji samostatnost. Musí totiž od vás dostat zpět ztracené srdce, aby se mohlo vrátit zpátky domů do vesmíru, do společenství duší. Duše, které sem přicházejí po roce 2000, nevědí, že se sem jdou ztratit a že to bude trvat věky, než se vrátí domů. Každá duše totiž pod nátlakem rodičů povolí a ztratí své srdce. Ve vesmíru existují tři okruhy duší. Jeden okruh duší se připravuje na sestup na zemi, druhý okruh duší se zde učí a třetí okruh duší končí svoji éru po zemi a připravuje se na odchod do vesmíru. I v Egyptě se objevuje v historii pojem stará a nová říše. Zase se jednalo o dva okruhy duší, které se na zemi učily. Dnes chápu, proč se v hrobkách faraonů našlo takové bohatství. Lidé věděli, že po smrti se opět probudíme ve stejných podmínkách a budeme pokračovat. Proto se dávaly do hrobu předměty, které měl člověk rád za života, aby se s nimi mohl setkat i po životě. Ale lidé netušili, že vše si odnášíme energeticky, a není tedy třeba to dávat zemřelému hmotně. Vždyť i tělo zde zůstane a odchází jen energie duše. Zrovna takto zůstane veškerý majetek a odchází majetek jen energeticky, aby se mohl na druhé straně ve vesmíru materializovat. Když někomu něco dáte a nevysloužil si to svojí pílí, nebude to jeho součástí a proto se mu nemůže tento dar od vás materializovat ve vesmíru. Ve vesmíru se vám budou materializovat jen skutky vámi učiněné. A proto není třeba se rozdávat druhým, ale pracovat na sobě, aby si každý mohl materializovat své sny svojí pílí a úsilí.
ve vesmíru si každý chrání své, protože ví, že každý má stejné možnosti a věří, že když jsem to zvládl já, zvládneš to i ty. Je tam víra, která je pro všechny stejná, skrze kterou můžou všichni činit zázraky. Ve vesmíru se duše jen míjejí, pracují každá za sebe a ne za druhého. A tím můžou být v klidu, protože nikomu nic nedluží a nemají žádné představy o druhých. Oni tvoří společně, ale každé duši je jedno, kolik která duše dělá, protože každá duše si buduje svoji hodnotu a neposuzuje hodnotu druhé duše. Vše je na svobodném rozhodnutí duše. Nikomu nic nikdo nepřikazuje, duše zde žijí volně ve společenství a necítí samotu, protože jsou si na blízku. Avšak moc nekomunikují, jen spolu sdílí vnitřní napojení. Pokud si budeme chtít razit cestu druhým násilím, můžeme onemocnit našimi emocemi, že se nechovají dle našich představ. Prostě nová doba bourá naše představy a bude nás jich zbavovat, protože naše představy nás vrhaly do karmy s druhými. Když se nechovali dle našich představ, zlobili jsme se, byli jsme zklamaní a s těmito pocity jsme umírali, abychom se s nimi zase narodili, a tak to bylo do nekonečna. Proto vztekem nic nezískáte, ale pokorou duše, která se chce měnit a tím se zachránit, budeme měnit vše okolo sebe. Už nepůjde měnit druhé, bude to muset být vaše práce na sobě, která povede k vaší záchraně duše, aby nemusela opakovat s druhými stále stejné učení. Duše, které máte nejvíce okolo sebe a se kterými pobýváte nejvíce, jsou duše, se kterými se nejvíce učíte. A pokud pochopíte učení, vzdálíte se sobě tady na zemi, abyste si mohli být blíž ve vesmíru. Ve skutečnosti s dušemi, se kterými se tolik stýkáte, žijete větší učení než s dušemi, se kterými netrávíte tolik času. Láska na zemi neexistuje, je jen v nebi, a tady na zemi se snažíme pochopit zákonitosti lásky, abychom je ve vesmíru mohli žít. I když si myslíme, že tady žijeme v lásce, je to jen strach ze samoty a nenaplnění duše. Zamilovanost je vlastně odchod od své duše, duši druhého, a když zamilovanost skončí, duše se zase vrací k sobě a zase se učí žít sama. Milovat někoho je zaprodat mu svoji duši a dělat vše na úkor sebe, abych nebyl sám a nebo sama. Deprese můžeme řešit dvěma způsoby. Buď léky, anebo vůlí. Pokud zvolíme léky, otupíme v našem přerodu duše. Navolíme si lepší stav mysli, nemusíme o ničem přemýšlet a jsme díky lékům nad věcí. Ale pak je nesmíme vysadit.
protože se dostaneme do bodu, kdy jsme léky začali brát a musíme se znovu podívat na svůj problém a znovu se ponořit do sebe. Druhý způsob, kterým se můžeme zbavit depresivních stavů, je dát si cíl a jít si za ním. K tomu je třeba pevná vůle, protože zrovna v období depresí se nám nechce nic dělat. Cítíme se bez energie a nemáme chuť se vysilovat nějakými dalšími cíly. Vyžaduje se od nás velké odhodlání, které se časem promění v radost z výsledků, které jsme díky své vůli získali. Je jedno, co budeme dělat, ale hlavně není dobré se litovat. I kdybychom třeba se šli jen projít, nebo meditovali, nebo si něco začali číst, stále je to činnost, která nám může pomoci, ale nic nedělání nás může zahubit. Chápu, že je člověk vysílený a nic se mu nechce, ale je třeba si nejdříve odpočinout, třeba i několik dní nebýt nikomu k dispozici, být sám se sebou. Pořádně se třeba vyplakat, vyspat, pak si třeba zajít na masáž, aby tělo obnovilo energii a pomalu den za dnem si přidávat úkoly, které chci během dne zvládnout a nepolevovat. Pak se opět pomalu zaktivuje síla a člověk může jít dál. V prvním případě díky lékům získáme slabost. V druhém případě díky vůli získáme sílu. A ta nám pomáhá kdykoliv lépe zvládat tyto stavy. Slabý člověk naopak bude vždy loutkou v rukách druhých, ať už lékařů, či svých blízkých, nebo někoho, od koho očekává pomoc. Naopak vůlí si umíme kdykoliv pomoci sami a ještě z toho roste naše síla a radost. Tak věřte, že tyto stavy má každý, ale každý na něj jde jinak. A záleží na vás, pro kterou cestu se rozhodnete. Z čeho přicházejí naše stavy úzkosti, nemohoucnosti, slabosti, zmatku a strachu se dočtete v této knize. Vesmír mi neustále posílal informaci. Jsi na začátku konce. A tak třetí díl této knihy se právě tak jmenuje a o tom si budeme povídat ve třetí ukázce z této knihy Cesta duše, na kterou se můžete těšit zase za týden.